Čau čau, zdraví vás konečně u druhého dílu gameplay ze hry Euro Truck Simulator 2. V tom dnešním díle se teda budeme zabývat, jak jsem říkal už minule, takovým tím managementem řidičů, nákupem dalších tahačů, rozšiřováním garáže a podobně. Pak mám tady nějaký informace o hře a nějakých pár tipů. Takže nebudeme se tady zdržovat nějakým větším úvodem, ono stejně není o čem mluvit. A jdeme rovnou na to. Já jsem teda si dal tu práci, jsem tady s Turkem odjezdil pár zakázek, abych dosáhl na půjčku další v bance a mohl si teda rozšířit postupně garáž, nakoupit kamiony a td. Jenom tak pro zajímavost, když takhle vezmu sem, já si půjčku budu muset vzít 10 mega, rovnou si ji vezmu a dostanete ji po dalších dvou zakázkách od té první. Ono to tam možná i, no vidíte, to tady není, ale vlastně ujedete první dvě zakázky. Bude to vidět tady. Ujedete první dvě zakázky a dostanete vlastně v tuhle chvíli tu první půjčku, kdy si můžete koupit vlastní trak. Pokud to nepoděláte, jako jsem to podělal posledně já, tak jsem to koupit nemohl. A nebo hlavně pokud si vyberete třeba Scania, která je docela drahá. A stojí asi 2,8. A pak když ujedete další dvě zakázky, tak dostanete tady tu další půjčku. Ona ta hra tady v tom opravdu není těžká, jakoby fakt vás, no není to vůbec, to není těžký. Vlastně cpe vám to ty prachy horem dole, abyste si prostě koupili tahač, hned mohli koupit, abyste si mohli koupit garáž a podobně. Takže vůbec není potřeba se tady toho bát. Ta hra je fakt v tom dost jednoduchá. Nutno říct teda, že rozšiřovat tu garáž vlastně a kupovat si další řidiče není vůbec potřeba, je to taková věc navíc a ani to nějak nic k něčemu moc není, jako přináší to asi víc peněz, ale to je tak trochu relativní, musím říct. Takže, nicméně, máme takon 10 mega, což by mělo stačit samozřejmě úplně na všechno, ale aby jsme si mohli koupit dalšího řidiče, tak samozřejmě potřebujeme rozšířit garáž. V tuhle chvíli pouze tady ta herka stará plechová hnusná je pouze pro jeden tahač a pro jednoho řidiče. K tomu slouží tady to nenápadný tlačítko, který jsme si docela dlouho nemohl všimnout. A tím tu garáž rozšíříte. První rozšíření stojí třeba 500 000. Je to vlastně stejná cena, jakože pokud v jiných městech najdete jiný garáže, který si můžete koupit, tak ty stojí taky 4,5 milionu, s tím, že už to nejsou teď ty základní jednotahačové krabice, ale jsou to garáže pro celkem 3 tahače. Takže do toho půjdeme. Teď to bude krásná animace, jak se nám lepší naše sídlo, už to konečně bude vypadat jako něco. ne jako tam ta plechová bouda. Jak říkám, bude tam místo na 3 tahače, takže vlastně vy a další dva řidiči, nebo další dva treky. A vlastně řidiči můžete mít kolik chcete, myslím. Nebo ne, nemůžete, pokud nemáte to. Jo, takže pozor, jo. Nová krásná garáž, kam můj trak tady stojí, dokonce nějaký osobáky tady nám k tomu přibyli, jo. Mám tady mýho Renaulta, který jsem se koupil teď, úplně zbytečně, až jsem se koupovat nemusel. Že už s ním vlastně nehodlám jezdit, koupil jsem si Renaulta, protože jsem neměl víc peněz a měl se objednou pouze Scania a Renaulta právě. Takže to je naše garáž a v tuhle chvíli už tady máme dvě políčka na nové řidiče. A takže je to celkem jedno, jestli koupíte nejdřív tahač nebo řidiče. Je to fakt fuk. Já koupím nejdřív řidiče, takže půjdeme do personální agentury. Těch mám zatím objednou pár, ale ono je to fakt jedno, jako je jich spousta, ale přijde mi, že není to jako velký rozdíl, moc to tady nerozšiřuje. Máme tady Monika je dobrá, protože Moniku mám myslím taky na svém druhém profilu a Monika není vůbec blbá, taky má nejvyšší skóre tady z nich, 1,7, tady ty ostatní pochybníci mají 0,8, no. Tohleto chce nějaký prachy samozřejmě a chce nějaký prachy za zakázku, to si ještě o tom řekneme dál. Problém je v tom, že oni opravdu nevydělávají moc peněz, je potřeba s tím počítat. Takže najmeme tadyhle Moniku, hodíme ji takhle sem, zatím, jakože nic. No, tvůj řidič přijde brzy. A v tuhle chvíli potřebujeme koupit tahač. Kolik máme peněz? Já bych mohl koupit dokonce další dva řidiče, ono je to ale jedno v tuhle chvíli, takže vezmeme zase Renaulta. Nebo Scany, ono je trošičku dražší, vezmeme Renaulta, je to celkem jedno. Co se týče tadyhle z toho,
a koupit online, to už jsem říkal i posledně, musíme aspoň 5 tahačů. Jaká je výhoda? Výhoda je v tom, že teď je to samozřejmě jedno, já tak můžu tam normálně dojít, ale pokud byste měli zakázku, tak nemůžete navštívit prodejce, pokud máte zakázku. Musíte být prostě někde mimo, v klidu, bez zakázky a v tu chvíli tam můžete odjet. Stojí to i nějaký prachy, když prostě jste někde jinde a jdete sem. A navíc je to takový trochu zvláštní, že pokud si kupujete tahač pro sebe, tak pokud si kupujete tahač pro sebe, tak zůstanete v té prodejně. Takže já jsem takový teda samozřejmě ve Francii, v Paříži a stejně se budu kupovat v Paříži, takže to jedno, ale pokud bych byl třeba kupovat tu Scanii a kupoval to pro někoho, tak zůstanu ve Francii, v Paříži, ale pokud bych se kupoval pro sebe, tak se objevím tady v tom, co to je, v tom Hanoveru. Takže půjdeme sem. No to ještě bude vidět, to bylo takovým trochu zmatení, co jsem říkal, tak ono to ještě bude vidět, když to budu kupovat. Kupíme ten samý vehikl, který mám já. Což není důležitý, jenom pro tu ukázku. Tak. Jsme tady, šup, můžu si nekoupit jenom tadyhle ten. Na další, než bych měl prachy, ale nemám zkušenosti. A on dokonce se jenom bíjí ty tahače, takže to je úplně jedno, takže prostě vezmeme tadyhle ten. Chci řídit, ale tady prostě, když dám ano, tak jsem prostě v tom místě a pokud dám ne, tak ho můžu odeslat do nějaký garáže, což já v tuhle chvíli jedu a přiřadím to rovnou tady Monice. OK. Tak. To je hotovo. Máme taháč. Mohl by koupit ještě jeden, ale v tuhle chvíli je to asi fakt jedno. A teď, když vlezu do sem, můžu i jinak, ani se nemusím, do zprávy řidičů jsem chtěl vlíct. Tak mám tady Moniku a vidím, co dělá nebo nedělá. Ona v tuhle chvíli samozřejmě nedělá vůbec nic. A tady, když je na cestě, tak je tady prostě vidět, že kam jede, odkud jede, kolik za to bude mít a kolik za to má a podobně. V tom výpisu potom bude vidět, jaký měl náklad. Můžu ji přijmě ještě do jiný garáže, můžu ji propustit. Co je ale důležitý, je tenhle ten způsob trénování. Standardně je tady rovnoměrný, takže oni si přidávají, co chtějí. Já jsem někdy na internetu čet, že je vhodný jim dávat dlouhou vzdálenost nebo ekologickou jízdu. Podle mě ale je lepší ta dlouhá vzdálenost než ta ekologická jízda, protože ekologická jízda dělá pouze to, že vám ušetří nějaký palivo, takže oni třeba když přinesou prostě, já nevím, 50 tisíc, tak by přivezli třeba 52 s nějakou ekologickou jízdou, což není až takový rozdíl. A když máte dlouhou vzdálenost, tak může jezdit dlouhý zakázky, takže přivážet víc peněz. Já nevím, já mám prostě radši dlouhý zakázky. Je, jak jsem čet, rozhodně lepší tady prostě něco vybírat jim takhle ručo, než to nechávat rovnoměrně. Oni takom vlastně, když budou jezdit a budou levelovat, tak se budou prostě trénovat na to, co jim tady prostě člověk zadá. No a to je, koukám, co tady ještě mám. Jo, to jsou ty dovednosti a ještě zpátky těm tahačům. Taková trochu zajímavost je, že na tom vašem nemůžete dělat samozřejmě vylepšení, pokud nejste někde. Jo, musím do servisu samozřejmě jet. Pokud je to tahač, který řídím, tak se musím do servisu. Ale pokud to chcete dělat na tahači, který není váš, tak to dělat jde. To je takový trochu rozdíl. Je to taky trochu pitomý. Na jednu stranu je to logický, protože když s tím tahačem nejezdí, tak byste se museli nějak prostě sejít v nějakých garážích, ten tahač si vzít a někam s ním odjet. Bylo to strašná otrava a prakticky by to nešlo dělat. Zajímavý třeba, co myslím říkal i posledně, že jmenovku tam můžete dát pouze ve chvíli, pokud ten tahač už máte koupený, nejde to koupit jako v showroomu. Stejně tak třeba, když chtěl přelakovat, tak taky, jsou tam jenom standardní barvy a tady ty kraviny duhový, tady prostě jenom duhový, tady ty další věci tady nejsou u toho, ale to je celkem fuk. Chci zrušit veškerý úpravy. Takže to je takový detail, že prostě vylepšení můžu dělat. Já si myslím, že je to takový trochu nereálný. Mohlo to být třeba udělení tak, že bych tady kliknul, že chci vylepšení a ten člověk, který s tím právě někde jede, by si mi oznámil, kamion je teďkon v servisu, můžeš na něm něco udělat, nebo řidič zajel do servisu, když takhle je to takový trochu pitomý, ale je to asi jedno, mohlo by to být prostě trošku reálnější, kdyby to tam takhle nebylo. Tak. To by bylo tohle, já to mám tady sepsaný, abych viděl, co všechno potřebuju. Jak jsem říkal, teda garáž 4,5 mega, to jsem říkal. Máme nakoupený ten táč, tadyhle s Monika začne jezdit po nějaký době, ona ještě asi není vůbec, takže nejezdí, protože ještě není,
Jo, to jsou značky. Haha, jsem si říkal, co to je za poznak, a ono je to SPZ-ka. Takže to bude levelovat. Je třeba počítat s tím, že ty řidiči nebudou vydělávat v žádném případě takový prachy, jako vyděláte vy. Tohle jsem byl příklad, protože jsem začal, dělal jsem 4 zakázky, takže mám jako fakt prd tady pochopitelně, ale budou mít opravdu málo a pomaličku to bude lepší, ale mám to vědět na tom mým profilu, až se na ní takom přepnu. Takže jo, takže to by bylo tohle k tomu nákupu garáže. Jinak ta garáž samozřejmě, tohle ještě není úplně ten největší level. Ještě to je možnost jednou ji vylepšit, což vlastně můžu udělat i teď, když jsme u toho. Jsou to už jenom 2,5. A já to klidně udělám v tuhle chvíli. Abyste viděli, jak to vypadá. Už ten největší level je tam na 5 tahačů místo, takže jakoby 4 další řidiči. A pokud byste chtěli něco dalšího, tak už musíte koupit další garáž někde jinde v nějakém jiném městě. Tady to už potom vypadá jako opravdu pěkný sídlo, musím říct, to už je docela hustý a mám ten pocit, jestli se to rozpamatuju, tak je tam dokonce u toho i vlastní pumpa, takže můžete tankovat naftu u toho, což tam je ve městech je trochu problém, ale tak nemůžete tankovat naftu, což já teda nevím, já jsem přes tu můj garáž v Praze málo kdy jedu, jo, to je vlastně vlevo je vidět, že tam je pumpa. Jo, už to docela mamutí, už to docela obrovský vevnitř, fakt veliký. A to je maximální level garáží. No. Plný počet řidičů. Tak. To by bylo teda tohle. A teď se přepnu do svého drsného úroveň 16 profilu. A koukneme ještě na nějaký informace, které tady mám sepsané. Já tady je můj krásný kamion. Přijde mi to Volvo takový, že je trošku méně stabilní než ty ostatní. Možná je to tím, že je docela rychlý, nevím, no. Chtěl jsem, co jsem chtěl, a já myslím, že tam zrovna i jsem. Že jsem zrovna teďkon... Chtěl jsem ukázat nějaký vylepšení, protože jsem si nebyl úplně na začátku sám jistý, který vylepšení jsou pouze kosmetický a který mají ve výsledku nějaký účinek. Takže jsem to tak nějak jakoby zjišťoval a k tomu vám teď chci právě něco říct. Tak počkáme, se to načte to dlouho. Jo, super, jsem tady. Takže, vylepšení. Kabina je jasná, nemá to žádný význam. To je prostě opravdu jenom estetická věc. Blbý je, že tadyhle se jako tohle píše, tak že prostě některé položky budou pryč, tak zrovna u tady toho je to jedno, ale... Nebo tady u toho to není jedno. Zmizí vám to lakování, což je dost pitomý, protože to není levný. Tady ten lak zrovna stojí asi 800 tisíc, mám takový pocit. Ne, 570. A když prostě cokoliv tady zmíním něco většího, třeba tady ty boční panely nebo kabinu, tak mi ten lak zmizí a tady to samozřejmě do hajzlu, což je docela nepříjemný. Ale o tom jsem mluvit nechtěl. Kabina jasná. Podvozek. U toho jsem si totiž nebyl vůbec jistý, já to nebudu překlikávat, protože bych zase přišel o ten lak, mám takový pocit. No, i když teoreticky můžu. Klasický podvozek 4x2 vypadá takhle. Všichni víme. 6x2 je třínápravová konfigurace s tím, že má pohon pouze té zadní nápravy a 6x4 má pohon těch obou dvou zadních náprav. Není úplně jistý, spousta lidí jako na tom internetu píše, že tadyhle ta konfigurace má lepší stabilitu než tato a ještě lepší než tuto, takže je prostě nejlepší, ale nikdo tím není si úplně jistý, jestli to tak opravdu je, prostě je to takový, já sám si tak tím nejsem úplně jistý, jestli opravdu má lepší stabilitu nebo nemá to lepší stabilitu. Vlastně já to můžu na to překliknout. Jo, zmizený posilák, což je jako fakt super. Jo, tady ví, jak má vlastně hnaný, tady ta náprava jenom tak se veze a tady tu chvíli je ta náprava hnaná. Takže ta stabilita možná, jestli jo, tak je to opravdu trošičku a moc to poznat není. Nevýhoda toho samozřejmě je, že tohle má největší nádrže, to má nějakých 800 plus 600 litrů. A tohle to má, já teďko nevím, 400 plus 200 a tady to má ještě míň z nějakého nepochopitelného důvodu, má tady ta konfigurace... Má 6x2 má menší nádrž než 6x4 z nějakého důvodu.
Teda, teďko nevím, jestli nekecám, protože možná záleží na velikosti, tak to vypadá úplně stejně, jo, ale možná záleží na velikosti, no, na typu tahači, ale každopádně, co jsem četl, takže tady ta má nejmenší nádrže, což je prostě otravný, takže nemáte boční panely, nemáte boční výfuky hezký a máte menší nádrže a ta stabilita je dost diskutabilní, popravdě řečeno. Takže to je věc, která je taková, měla mít nějaký efekt, ale spíš si myslím, že nemá. Takže jediný, co má nějaký efekt, jsou samozřejmě motory. Teď jak jsem se zjistil s tím Turkem, tak musím říct, že opravdu v té základní konfiguraci, třeba to Iveco, co má 400 koní, je fakt lembra, do každého kopečka to skoro zastaví. Já už mám teď tu 750 koněvej motor, který je fakt super, jako nejdejte sice furt 90, jsem se to zpomaluje, ale úplně ve srovnání s nějakým základem fakt málo. Převodovka, to jsem řekla, má retarder. Další věc, u které jsem si nebyl úplně jistý, jsou kola. Těch tady spoustu a nejsou úplně levný. Ale pravda je taková, co jsem se zase dočetl nejde na internetu, že ty kola jsou opravdu estetický, nemá to žádný význam, je to prostě jenom, jak se vám to líbí nebo nelíbí, takže spoustu peněz za nic. Nemá to, jako třeba jsem si říkal, nižší spotřebu to mohlo mít, nebo něco takového, že má třeba menší levý odpor, nebo vydrží víc. Ne. Je to k ničemu, vydrží to prostě furt stejně, jenom to vypadá jinak. Takže to jsou věci, co jsem chtěl říct, pokud to třeba nebylo u toho jasný. Jinak všechny ostatní věci tady jsou fakt jenom estetický, včetně těch světelných panelů. Já prostě, když tady navěsím x různých světel, tak to taky nemá žádný efekt. Si to svítí jako textura, ale v noci vám to taky nepomůže. Takže to je úplně jedno, ta nástavba taky nemá třeba kratší spaní nebo tak nějak. To samozřejmě blbost, nebudete mít zastávky nějaký prostě daný. Takže tam v tom není žádný rozdíl. Takže to by bylo tohle, co jsem chtěl říct tady k tomu. A chci si zrušit veškeré úpravy, ano, chci zrušit veškeré úpravy. Doufám, že to zůstane, protože občas jsem z toho, že mi takhle zmizely třeba světla z toho. Tak, to by bylo tohle. A v tuhle chvíli to je asi všechno k těm informacím a už mám tady jenom nějaký tipy, když budete hrát, jak hrát, co je lepší, co je horší. První věc, ty dovednosti, už jsem o tom mluvil předtím. Je to tak trochu, možná i jedno, tady to vlastně člověk přečte, že co mu to dává. Já jsem si u všech řidičů i sám u sebe nejdřív nadspal prostě dlouhou vzdálenost, protože svým způsobem vydělává, jakoby dá se říct, nejvíc. Protože tyhle ty ostatní věci sice vám přidají, tady vidět zkušenosti, 3% větší odměna, tady je 9% větší odměna, 18% vyšší odměna, což není nic moc, křehký náhled má a 30% vyšší odměnu. To je, má větší cenu, náklad ve vysoké hodnotě má taky 30%. Ale vtip je v tom, že u té dlouhé vzdálenosti, když jdete někam dál, tak samozřejmě máte bonus 30% vyšší odměnu, jsme u toho. Má větší vzdálenost než 1500 km, to za prvý, a za to, když ta zakázka je prostě dlouhá, tak samozřejmě je rozdíl v tom, když prostě máte 1000 korun za kilometr na 500 km a 1000 korun za kilometr na 1500, takže výsledku dostanete nejvíc peněz, když máte co nejdelší vzdálenost, takže to je pro mě můj tip takovej, dát si tu dlouhou vzdálenost a jezdit co nejdelší zakázky, ono, mě to i baví samotný, ale je to prostě o tom ta hra. To je koukám, ale přišel jsem o iFuky jsem měl tady boční, no, a já to ještě tak neuložím, takže je to jedno. Takže to byly ty dovednosti, říkám, asi je fakt dobrý dávat se dlouhou vzdálenost. Ta ekologická jízda ve výsledku šetří samozřejmě palivo, tady je 35% paliva, no. Jo, je to docela dost, je to třeba dobrý, když má tu 6x4 konfiguraci, tak samozřejmě máte menší nádrže, tak čím víc ušetříte, tím líp. Zároveň ten cena té nafty je různá, v Anglii je snad nejdražší, tam jsou nějaké 38 korun. Takže tak, co tady mám dál? Navigace. Ne vždycky je vhodný se soustředit na tu navigaci a věřit jí takzvaně slepě. Ideální příklad je, když jsem jel z Londýna, jsem jel do Lyonu, jasně, do Lyonu. A vždycky, když jste tudy, tak snad pokaždý vás to vede kolem Paříže, ne skrz Paříž. Což samozřejmě v reálu je logický, ale v této hře, vzhledem tomu, že Paříž jsou tady tři ulice a tady jeden semafor a to je všechno, tak je splpost to běžet kolem. Ušetříte spoustu času a samozřejmě nafty a všeho, když pojedete tudy. Zároveň při té cestě do toho Lyonu, aby to nebylo všechno, tak mě to místo toho, abych jel takhle, protože to bylo sem,
tak mě to spalo tady těma uličkama původně, takže prostě když jsem jel přes Paříž a tady rovně, tak jsem ušetřil asi 10 hodin času. Takže ne vždy slepě věřit navigaci. A zároveň, když také ušetříte čas, tak je samozřejmě vhodný, když jedete přes nějaký město, třeba tady. Tady klasicky člověk pojede tudy, ale je docela dobrý nápad to vzít i tudy. Jednak tam objevíte personální agenturu, což není úplně důležitý samozřejmě. Ta je celkem jedno, a jak jsem říkal, máme tady prostě x těch personálních agentur a co se týče najímání řidičů, tak jako jo, je jich tady, no já vím, je jich tady docela dost, ale ono je to fakt jedno, protože teď ty najímat nebudu, co mají 0,8 samozřejmě. A víc jak 1,7 tady stejně nikdo nemá, takže přijde to zbytečný mít prostě nějak víc řidičů. A je to spíš o tom, že tam prostě najdete, prodejce tahačů samozřejmě, protože ty se musíte postupně odemknout, abyste si mohli kupovat nový a nový tahače. Takže to jsem chtěl, že prozkoumávání měst. A další, co je docela důležitá věc, je to přece jen jako každá jiná, a to je ukládat si ten progres. Já ze začátku jsem to neukládal a nevadilo mi to, ale jak prostě člověk hraje dál, tak jestli to tím, jak ty tahače jsou rychlejší a ty náklady jsou, já nevím, jakoby méně stabilní. Vezl jsem třeba uhlí, který byl úplně příšerný, ten trak se v každý zatáčce měl tendenci převrácet na bok. A není nic horšího, když prostě jedete 1000 km a 50 km z koncentrace na to převrátí a vy kvůli tomu přijdete o vynikající výsledek, tím pádem přijdete o nějaké zkušenosti a prachy, takže opravdu je to vhodný ukládat. On je tam prostě nějaký autosave, ale není asi úplně dobrý se na ně spoléhat. Takže fakt ukládat. Je to rozhodně dobrý nápad, protože jak říkám, buď se převrátíte, anebo se dost často stává, že člověk třeba brzdí, zabrzdí trochu víc prudka a zezadu to někdo narve. To samý, prostě poškodím mu ten. Jo, já mám ten wave z jedné strany, už mi to došlo. Haha, tak to je vtipný, jo, jsem byl ještě druhý, tak mě nenapadlo. Ne, kecám, to mám vlastně jenom wave z jedné strany. Takže ukládat. Potom jsem ještě vám teda chtěl ukázat, jak vypadají ty řidiči. Já mám tady teda full, tady ten ještě nejel nic, jo. Jsem si pořídil teďkon tady Johna. A Marian mám relativně krátkou dobu. Ty, mám to tady co? Spěšná zásilka? Koukám, že nějak se moc nesnaží, aby teda trénoval. Takže vidíte ty výsledky, teda ty výdělky, o to mi hlavně šlo. Jeden má nejdýl, pak jsem skopil hned Moniku a oba dva mají teda level 5.0. Já takhle nevím, jestli oni budou mít vyšší než já, nebo jestli to tak potom už pomalu trénovat, nevím. Pomaličku levelujou a vidíte ty výsledky. Irvina i Moniku mám opravdu hodně dlouho. To už je 26 dnů a já mám tak 20 dnů. A vydělávají, vidíte, prostě 140, 130 korun na kilometr, 130 korun na kilometr a zisk na den je fakt malej, takže já jsem se tady musel vzít půjčku na ně, abych si je mohl dovolit, abych si mohl rozšířit garáž a podobně, takže nevydělávají nějak extra moc peněz. Ono ve výsledku po nějaký době samozřejmě to ty peníze přinese, ale bude trvat, dá se říct, několik týdnů, když si vůbec jakoby vydělají peníze sami na sebe, na to, co je vlastně stál ten jejich kamion, co je stál, nebo co mě stála rozšíření garáže a podobně. Takže nevydělávají, opravdu počítat s tím, že řeknete si OK, mají tady 300 na kilometr plus nějaký plát, já vydělávám 1000, oni přinesou 700, ne, tak to tak není, vydělávají opravdu málo. No, a to bylo asi tak všechno, si myslím, co jsem vám chtěl říct v tuhle chvíli v té hře. A pokud se vám ta hra líbí, zkuste si ji, spousta lidí, no to sledí se mě ptá, proč to hraju, že to prostě blbík, o čem to je, ale říkám, je free demo, zkuste si to, já zase dám do popisu videa zase odkazy ke stažení, takže zkuste se zahrát, je to fakt takový relax, dá se říct, jen tak si prostě jet v klidu kamionem, sice to žere strašného času, já tady myslím dokonce i, je to tady někde vidět, herní čas 21 hodin, a to mám pocit, že jsem zase tak moc nehrál. Takže to žere dost času, ale to takový uklidňující, dobrý nápad mít u toho pohodlnou židli, kterou já jsem začátku neměl, pak mě z toho bolely záda. Takže tak no, koukám, jestli tady ještě něco nemám. Nemám, myslím, že jsem řekl všechno, co jsem říct chtěl. Jinak ještě k té mapě, já jsem to i psal do anotací v tom minulém videu, co se týče toho rozšíření, takže ještě to jednou zopakuju. Na oficiálním blogu ta zpráva opravdu byla, že vyjde rozšíření na Eastern Europe, kde bude to, jak jsem říkal, Polsko, Slovensko a Maďarsko, tady ten kus tam vlastně přibude a
nevím zatím, myslím, že tam je napsáno, kdy to bude a cenu tam mají asi 10 euro, s tím, že je taková předběžná cena. Takže to bude určitě super. A tak no. Tak to asi všechno, pokud jste se dodívali až sem na tohleto celkem nudný a pouze informační video, tak vám opět gratuluji, dostáváte odznak dobrého diváka a pokud se vám to líbilo, tak ještě nějaký komentáře, lajky a podobně, jestli máte nějaký dotazy. A jinak se mějte pěkně a u zase nějakých dalších videí se mějte, čau čau.